Yo, ja, Rastafari, Selassie, vítám tě v novém roce, kámo, jo, všichni jste mi chyběli a já hádám, že jsem vám chyběl taky. Na začátek si dáme sklo, kámo. A mám na tebe otázku, myslíš si, že v tom mám Orange Bad anebo Durban Poison, kámo? Jo, kámo, jo, takže pro ty z vás, co si mysleli, že v tom mám Orange Bad a Durban Poison dohromady, tak ty vyhráli, jo, bylo to trochu triky. Jo, co se dá dělat, kámo, ale jsem tady zpátky v novém videu, co jsem potřeboval, aby mě odstartovalo, jo, nějaký video. A mě to splnil Láďa Sinaj, pozval mě do super videa, který jsme natáčeli s Michaelem Punk a bylo to fakt úžasný, kámo. Naprosto jsem si to užil, bylo to fakt dobrý, bylo to fakt super. Na začátek vám řeknu story, která se stala úplně tak asi 15 minut před chvílí, jo. Normálně jdu. Tady ne, tady mám kameru a tady na tom rameně mám stativ, ne, prostě jdu, kámo. A najednou, poslouchej, kámo, jdu. A teď proti mě jdou, vole, prostě rodiče s dítětem malým, tak já nevím, 6 let, ty vole, asi takhle velký chlapec. A teď jdeme, ne, a vedle mě, vole, tady je, vole, křoví, jo. Tady je, vole, zábradlí a silnice. Takže nemáte kam uhnout. A oni jdou vedle sebe, ne? Táta, máma, dítě. A já jdu naproti nim a jsou tak 5 metrů a říkám si, ty vole, jestli neuhnou, tak to dítě dostane tím stativem do hlavy, ty vole. A jdou a nic, vole. Ale vidí mě, nevím, museli být úplně debilní, vole. Jakože já si uvědomuju, že oni mají dítě. Oni si neuvědomují, že mají dítě, kámo. Když byli tak 1,5 metru přede mnou, tak se na mě zastavím. Držím tu kameru, držím ten stativ a stojím, ne, jako jestli jako uhnou nebo co udělají. Oni normálně šli dál, kámo, oni šli dál. A teď já jak stojím, tak jenom cítím, jak to dítě, vole, dostalo ráno do hlavy tím stativem, ty vole. No a teď se jako otočím na ně, jestli jako něco jako řeknou nebo udělají. Oni šli dál, vole. To dítě, vole, jako neřeklo nic, nezačalo brečet nic. Ty rodiče, vole, nic, jako dávej pozor, co děláš, jako nic, oni prostě šli. Tyve, co to bylo za lidi tohleto, fakt to nechápu. Mé přísahám, to dítě dostalo ránu, vole, stativem do hlavy, ty vole. A oni se ani jako neuhli s ním, neotočili se. Se na to dívám, říkám, to nemůžou být Češi tohleto, ty vole, to není možný, kámo. Fakt jsem byl v šoku, ty vole. Jo, kámo, začal nám nový rok, no jasně, je březen. Chtěl jsem to video natočit dřív, ale prostě vždycky do toho něco vlezlo. Vždycky něco takového, že jsem prostě nemohl. Dneska to vypadá OK, jsem tady. A řeknu vám příběh ze Silvestra, jo. Jako většina z vás asi ví, že mám tady tu čepici Dr. Skunk a že jsem měl ještě takovou červenou čepici, kde bylo napsáno bíle zlatě Dr. Skunk. Kdybyste nevěděli, jak ta čepice vypadá, běžte se podívat na moje stránky drskunk.cz. Předělal jsem je, tam nová grafika, vypadá to naprosto úžasný, ten shop je úplně novej, stálo to spoustu peněz, tak tam běžte podívat a něco si kupte. A uvidíte mě tam v té čepici, proto to říkám, jo. No prostě, představte si, ne, je Silvestr, ne. A my jsme s klukama prostě, a já jsem je vzal na Silvestra, vole, mimo Brno. A to nebyl Silvestr, hoši, to byl příběh, to byl film, vole, to byla story. To nebyla party, to bylo story, to byl příběh, kámo. No já vynechám ty hrozný a všechny, i ty dobrý příběhy, co jsme měli, jo. Vrátím se k jednomu příběhu. Přijdem k někam, vole, na nějakou party, kde jsme v životě předtím nebyli, v nějaký vesnici, vole, u Kyjova. No, vole. A teď prostě, ty vole, před tou party jsou nějaký holky a jedna za mnou přijde a kecá se mnou a super, vole, byla fakt jako docela pěkná. A teď prostě mi sebere čepici a dá si ji na hlavu, ne. Já jí říkám, hej, ty vole, vrať mi tu čepici, a ona, ne, já si ji nechám, vole, se líbí, a říkám, si ji nenecháš, vole. Jsem tu čepici sebral a, vole, dám si ji na hlavu, ne. A už mi mělo být divný to, že říkala, měl jsem sebou prstínky a ona, dej mi jeden prstínek. Říkám, nedám si normální. Ona, tak máš 3, tak mi jeden dej. A říkám, to by si se mnou musela chodit, abych ti nějaký jeden dal, ty vole. A ona, no, dobře, no. A, vole, zase mi sebrala tu čepici, vole. A říkám, vrať mi tu čepici, ona, ne, já jenom na chvilku, vole, jenom na chvilku si ji půjčím a hned ji vrátím. Říkám, OK, v pohodě, ne. A teď já si, vole, vytáhnu, mám sklo, ne? Tady to už je dohořený, takže, vole, vytáhnu nový, ať jsem autentický. Vytáhnu sklo, ty vole. A začnu hulit sklo, ne?
ona na mě, ty máš pěkný zapalovač, měl jsem takový kriket, ne? A ona, můžeš to se mnou vyměnit za ten můj zapalovač, tady ten oranžový, jo? Jsem se ho nechal jenom kvůli tomuhle videu, jakože, jo, jenom kvůli tomuhle videu ho mám, jinak bych ho vyhodil. Roztřískal olej. A prostě ona, ty máš pěkný zapalovač, můžeš ho se mnou vyměnit tady za ten obyčejný? A úplně jo, v pohodě, ne, tak Silvestr budu hodnej. Tak si vzala můj, novej, co to je, Clipper. Vzala si můj nový Clipper a dala mi tohleto. A v pohodě a kecáme, s ní něco, já nevím, o něčem jsem kecal, co dělá za práci, nějaká barmanka někde, nevím, něco takového. A teď najednou, jde s tou kámoškou pryč. A kámoš říká, by ti neutekla s tou čepicí. A já jí říkám, jak nevím, jak se jmenovala, Kristýna, nebo něco od Kateřina, něco od K. A volám na ní a říkám, můžeš mi vrátit tu čepici? A ona, já jenom si koupím cigarety a za 5 minut jsem zpátky. A já jak debil, jsem tomu věřil. Ano, jak poetické, já jako debil jsem tomu věřil. No, nebudeme skládat poezii, protože tohle je o příběhách. A chtěl jsem si dovolit to svoje sklo, dám to svoje sklo do pusy a udělám tohle a zjistím, že ten zapalovač je prázdný. Ona mě prostě podělala o čepici a o zapalovač. Fakt jsem to nepochopil, fakt jsem tam stál tím zapalovačem, co nefunguje. Takhle škrtám a říkám si, what the fuck, kámo? What the fuck, kámo? Říkám, jak může pěkná holka krást? Já jsem si vždycky myslel, že jenom ošklivý holky kradou, ne? Fakt jsem jako netušil, že pěkná holka krade, kámo. Jsem netušil, ty vole, tohle by mě v životě nenapadlo. A úplně, jak jsem tam škrtal s tím zapalovačem, co nefungoval, tak mi došlo, že tu čepici už zpátky nedostanu. No ale, protože jsem tam měl s sebou dobrý kámoše a viděli, jak jsem z toho na nervy, tak jsme tam tu holku hledali. Nenašli jsme ji, no to je jedno, tak jsem přišel o čepici, trochu mě to nasralo, ale pak jsme vytáhli slivovici a kratom. A já jsem s sebou měl 50 gramů kratomu a my jsme byli 4. A já jsem z toho nějak namíchal 4 drinky, vypili jsme to. Do toho tu slivovici a byli jsme fakt jako hafomoc. Mám z toho nějaký videa, který nejdou vydat. A vlastně jakože jsem si potvrdil to, že fakt jako nechci pít, jo. Nechci pít jakože. A pak jsem si řekl, že budu pít akorát, když bude nějaký svátek. To je zrovna Silvestr byl svátek, ale ty vole prostě fakt jakože si myslím, že to ani nemuselo být s tím alkoholem, že ten kratom by stačil. A teď se dostanu ke kratomu. Ty vole kámo, kratom. Já teď slyším, jako co se děje s kratomem, ty vole, že jako někomu ten kratom vadí, ty vole, někomu kratom vadí. Jako teď je nějaká diskuze, že to snad berou děti nebo něco, já vám něco řeknu. Protože jsem Viktor Dufka a natočil jsem sérii Hulit v zahraničí, tak za mnou chodí vole děcka. Za mnou chodí jako starší děcka, ale děcka. Ahoj pejsku. A jo, prostě ty děcka jsou mladší, kolikrát, jakože, jo, co jsem v šoku, tak třeba 15 let, 16 let, jo. A vidím je, vole, potkáme s pivama. Teď zrovna tenhle pátek jsme potkali, to je normálně, jak kdyby tohle vypadlo, jak prostě 4 kluci a mají všichni piva. To je prostě furt to samý, ty vole, furt to samý, ty vole. Furt potkávám tady ty skupinky, co mě pozdraví, zdár huliči, vole, to. A teď prostě, že někomu vadí, že děti berou kratom, jo. Určitě to dobrý není a jsou tady extrémy, jakože tyhle někdo dal automat s kratomem na základní školu, tyhle, si děláte prdel, to nemůžete myslet vážně, jakože lidi, jakože business je business, ale tohle to přeháníte. No ale pozor, jakože já když se na to podívám, tak co je lepší, aby děcka chlastali, nebo aby děcka brali kratom? Já když se na to podívám, tady z tohohle pohledu, jakože znám kratom a znám alkohol, tak rozhodně, já bych byl za to, aby děcka nefetovali nic. Nepotřebují fet, stačí vám jezdit na kole, vole, na bruslích, běhat za míčem, dělat jakýkoliv sport, běhejte celý den venku, budete happy, vole. Jo, prostě občas odejděte od toho počítače, já taky hraju počítačové hry, ale jdu ven běhat, vole, víš co prostě. Jako hrát hry je super, je to úžasný, ale nemůžeš to kurva hrát celý den, vole. To prostě nejde, ty vole, musíš dělat něco jiného. No a prostě zpátky ke kratomu, takže kdybych jako měl si vybrat, kdybych měl děti, teď bych si měl jako vybrat, jak budou přijde za mnou Bůh a řekne, tvoje děti budou něco fetovat. Buď to bude kratom nebo alkohol, vyber si. Kdyby moje děti musely něco fetovat, tak radši ať fetujou ten kratom, protože vím, co dělá alkohol. Jo, z kratomu se prostě, když se předávkuješ kratomem, tak se dogrcáš a jdeš spát. Seš přivědomí, je to všechno v pohodě. Když to přehneš s alkoholem, tak se dogrcáš, ale nevíš, co jsi dělal celý večer, uděláš nějaký průsery, ty vole, něco, ty vole, prostě, někdo tě vymrdá, znásilní, něco ztratíš, ty vole, prostě hrozný pekla. S kratomem se ti tady to nestane.
když si dáš trochu alkoholu, všechno v pohodě, dobrý, holka je jí 15, 16, může přijít o panictví, prostě někdo to využije. S kratomem ta holka o panictví nepřijde. Je pořád při smyslech. Nemyslím si, že na kratomu by někdo byl jakože jednodušší dostane do postele. Alkohol jo, ten schazuje zábrany, ale kratom ne. Takže jako prosím vás, automaty, jestli máte automat na to, dejte si tam nějaký potvrzení věku, dejte si tam něco, protože to nejde, aby to kupovali děcka, ty vole, to fakt jako nejde. A ten kratom jakože se dobře rozšiřuje, ty vole, jako dobře se rozšiřuje. Už to prodává hafu lidí, takže prostě za chvilku se to nevyplatí ani prodávat ten kratom. Jestli vláda s tím chce něco dělat, tak s tím nemusí dělat nic, protože ten trh se zreguluje tak, že prostě to prostě, vole, nebudou ty děcka kupovat. No, jsem řekl asi nesmysl, dobrý, no, tak jsem řekl nesmysl, nevadí. Ale přiznávám to, jo, uvědomuji si, že jsem řekl nesmysl. Protože ten trh se zreguluje, ale to neznamená, že ty děcka to brát budou nebo nebudou. To je prostě na tom, vole, jestli mají dobrý kamarády a dobrý rodiče, vole. Když budete v pohodě rodiče, budete mít šťastnou rodinu, vole, tak vaše děcka nebudou brát žádný drogy. Ale jestli, vole, na děcka zvete, vole, furt se děcka dívají, jak se doma hádáte, tak se nesmíte divit, že to dítě bere drogy. Nesvádět to na drogy, to je nedostatek lásky, nedostatek lásky. Celý prostě nedostatek lásky. Zpátky čepici, tyhle, zpátky čepici. Hoši a dívky. Já bych od vás chtěl pomoct a teď mě fakt zajímalo, jak funguje internet. Jestli jste viděli Kláru, vole, s tou čepicí, vole, tak prosím vás, dejte mi vědět. Já tu čepici chci zpátky. Přejedu si pro tu čepici s kamerou a budu to natáčet. Dejte mi vědět. A ještě vám řeknu jednu věc, ne? Takže když jsem ztratil tu čepici, na druhý den si říkám, ne, já to tak nenechám, kámo. Jsem šel udělat internetový pátrání, na WhatsApp jsem dal, i když tam, vole, mě 4krát smazali WhatsApp, takže tam nemám žádný lidi, ty vole. Ale udělal jsem to, dal jsem na WhatsApp, prostě, hej, byl jsem tady. Z Facebooku jsem si stáhnul nějaký lidi, co bydlejí v tom okolí a napsal jsem jim, neznáte tady Kláru, nebo vole, jak se jmenuje, vole. Neznáte jí, ty vole, prostě, chci tu čepici zpátky, prostě. Prostě, ty vole, ozvou se mi dva kluci. Zdár, Viktore, vole. Máme tu tvoji čepici. Já říkám, kecáš, kámo, vole. Oni ne, fakt, máme tu tvoji čepici, vole. Já říkám, super, vole, můžu si pro ní přijet. A oni, jo, v pohodě, my ti tady pohlídáme. Já říkám, je to červená čepice se zlato-bílým nápisem Dr. Skan. Oni, jo, vole, tahle ta čepice, kámo. Já říkám, jak se k vám dostala? A týpek mi říká, hele, šel jsem, vole, na party, vole. Byl jsem na nějaký party. Strašně jsem se ožral. A ráno se probudím a tu čepici mám na hlavě, fakt nekecám. Říkám, to jdi do píči, kámo. To jdi do píči. A to bylo pondělí, volal jsem mu v pondělí, ne? A vole, říká mi, že já mu říkám, hele, já mám přes týden moc práce, v pátek si pro ní přijedu. A on, jo, my přijdeme s kámošem, tě zhulíme, vole, bude to paráda, vole, bude to paráda. Tak vole, ve čtvrtek ještě pro jistotu volám, než pro tu čepici jedu, jakože jestli mají. Tak ve čtvrtek volám tomu týpkovi a říkám, zdár, vole, to jsem já, jedu si pro tu čepici a on, jakou čepici? Říkám, tu červenou, jak jsme se o tom bavili. A on, já nemám žádnou červenou čepici. A říkám, teď jsi mi říkal, že ji máš, jsem se tě ptal, říkám, červená čepice, zlato-bílej nápas, ty mi říkáš, jo? A říká, ne, to já jsem neříkal, to byla černá čepice, to byla úplně jiná čepice. A říkám, takže vole, ty mi nedáš. On, hele, sorry, já jsem v nemocnici, já ti pošlu číslo na kámoše, on to s tebou vyřídí. A položil to, ne? A SMS-ka, vole, s nějakým číslem. Říkám, dobrý. Tak zavolám tomu kámošovi. Říkám, čau kámo, prosím tě, můžete mi vrátit tu čepici? A on, ale my nemáme žádnou čepici. Říkám, teď jste se mi sami ozvali, že ji máte. On, ne, to byla úplně jiná čepice, my se omlouváme. Promiň, já se tě omlouvám, ahoj, a položil to. Říkám, dobrý ty vole. Tak prostě týpci mi zavolají, že mají tu čepici, vole, a pak zavolají a dělají, že o ničem neví, ty vole. Tak si říkám, tak to je úžasný, ty vole, moje čepice asi teda nevím, jakože nevím teda, vole, kde je nebo co, jestli se mi někdo dělá srandu, ale prosím vás, jestli víte někdo, kdo má tuhle čepici, vyfoťte mi ho a dejte mi, kde je, vole, já přijedu kamkoliv, vole, si přijedu a zeptám se a chci vědět příběh té čepice, jak se dostala a kam se dostala. Chci tu čepici a chci příběh o té čepici. Jo, teď se musím napít a jsem tak sucho, že si chci dát to sklo, ty vole. Jo, buďte se mnou, zůstaňte se mnou, mám pro vás další šokující mega příběhy huliče v České republice. Jo. Ja, Rastafari, Silasia, jo kámo, jsem zpátky. Protože je to nový video po dlouhé době, tak se vrátím úplně na začátek. Jak jsem se vlastně stal youtuberem, tyvo, Kámo, byl jsem tady jsem byl v Brně, kámo. Bydlel jsem v Brně, dělal jsem biznis v Brně. No a prostě najednou, vole, prostě jsem začal cítit, že ten život nikam nejde. Prostě, že nikam nejde. Díval jsem se na lidi kolem sebe
Jo, někdo byl v pohodě, někdo byl v piči, ale už jsem si říkal, ty vole, o co jde? Pokaždý se setkáme se svýma kámošema, pokaždý se jenom ožereme, vole, hulíme celý večer, meleme absolutní nesmysly, pak jdeme ještě chlastat do klubu někam, ty vole. Pak ještě většinu času za někoho musím platit, protože většině v té skupině někdo nemá prachy, vole. Já jsem vždycky ten, kdo má prachy, ty vole. Takže prostě úplně... Jsem fakt si říkal, nikam nevede. Pak ještě do toho mě nějaký kámoši, který jsem si myslel, že jsou dobrý kámoši, 2, tak mě totálně podělali. Říkal jsem si prostě, vole, jedu do Anglie, kámo, prostě jedu do Anglie, prostě jedu pryč. Všechno jsem prodal a jel jsem pryč, kámo. Nemožná věc. Ani jsem na to neměl, kámo. Musel jsem si jít půjčit ještě k bráchovi peníze, ten mi ještě půjčoval peníze. A přijel jsem a měl jsem 400 liber, nemožný to s tím dostat. Ale když jsem přijel, tak jsem jakoby nebyl youtuber. Natočil jsem jedno video, který se chytlo z nějakého důvodu. Jsem prostě šel do lesa, měl jsem psa a prostě šel jsem do lesa s tím, že budu pěstovat trávu. A prostě, vole, jsem šel a na svůj mobil starý jsem natočil nějaký video, abych se tam nenudil prostě, tak jsem to sestříhal, dal jsem to prostě na YouTube. A jako a pak od té doby jsem pak netočil nic, vole. Nic, jakože jsem od té doby jako netočil. A vole, lidi se na to dívali a prostě dokonce mě někdo i poznal na ulici a říkal, to seš ty s tím psem, ty vole. Viděl jsem to, super, kámo, ne? A že jako tak to byla jako, ještě byla tahle zkušenost, ne? Prostě já jsem jako hodně tancoval a chodil na party drum and bass, chtěl jsem být DJ a hudební producent, tohle kariéra mi vůbec nevyšla. Ale to je jedno, to je úplně jedno prostě. Tady jde o to, že jsem prostě začal točit videa. Drum and bass, vole, o tom, jak tancuju drum and bass, ne, prostě. A já jsem si myslel, že jsem jako dobrý tanečník, vole, že to dávám, že ty mý pohyby jsou jako brutálně dobrý, vole, jo, prostě. Ale myslel jsem si všechno v pohodě, kámo. No a teď, vole, prostě jsem natočil nějaký videa, potkám kámoše a on mi říká, jo, kámo, ty vole, já jsem viděl to tvoje video, jak tam tančíš, ty vole, jsem se smál 15 minut, jsem nemohl dýchat, ty vole. Říkám, hovno, vole, je to dobrý, vole, ne, kámo, je to strašný, vole, ale nech to tam, vole, nech to tam, je to fakt dobrý. Potkám dalšího kámoše a říká mi, kámo, vole, já jsem viděl to tvoje taneční video, to nemyslíš vážně, vole. Já říkám, teď je to dobrý, vole, prostě, drum and bass, kámo, to tam rozjíždím. A on, no, jakože upřímně, já když mám blbou náladu, tak si to pustím a, vole, začnu se úplně strašně smát, ale upřímně, měl bys to smazat. Prostě to video asi fakt bylo strašný, já nevím, vole, já ho pořád mám, ale je schovaný. Je prostě neveřejný. A asi ho vydávat nebudu, jakože myslím si, že asi ne. Ale tahle to byla jediná zkušenost s YouTubingem a vůbec moje ambice nebylo být YouTuber, to vůbec jakože netušil jsem, že tohle se mi může stát, nebo jakože jednou to může být dokonce moje práce, nebo něco takového, jako vůbec jsem netušil, kámo. A prostě stalo se. Prostě jsem byl v tom Londýně, ne? Přijedu prostě tam a kámoš mi tam domluvil nějakou práci. A, vole, přijedu tam na nádraží a teď zavolám tomu týpkovi a on nezvedá telefon. Říkám, vole, what the fuck, co se děje? On nezvedal telefon, to bylo jedno prostě. A tam, vole, prostě někde, vole, v Londýně, netušil jsem, co se děje a někdo mi nezvedá telefon. Ještě to nebyl Londýn, byl to Reading, bylo to v Readingu, vole, to byl kousek od Londýna. Vole, a po půl hodině já tam sedím na tašce a vedle mě, tak 30 metrů ode mě, sedí nějaký 2 dětci a čumí na mě, vole. A vole, já tam sedím, vole, kouřím, nic, vole. Půl hodiny tam ti děti na mě čumí a pak jeden z nich ke mně přijde a říká mi, zdár, vole, já jsem já, co tě tady má vyzvednout. A já říkám, no děkuju, vole, tak proč vole, mi nezvedáte telefon? A on říká, no víš, já jsem nevěděl, že máš dready, ty vole. Já jsem tě tady chtěl nechat, ale kamarád mi říká, ať to nedělám, že to je fakt jako sviňárna tady nechat někoho, kdo tady v životě nebyl. Říkám, no to by teda byla sviňárna. A on říká, no tak vole, kámo, víš co, prostě práci nedostaneš, to nejde, vole. Ale prostě nechám tě tady přespat a, vole, pak musíš vypadnout zítra, vole. Říkám, jo, v pohodě, ne? Tak, vole, týpek mě tam veze a říká, tady mám takovou maringotku hnusnou, vole, můžeš tam přespat a ráno, vole, vypadni někam do píči, vůbec mi to nezajímá, já jsem ti slíbil práci, vole. Máš dready, já dělám pro bohatý lidi, kdyby tě viděli s dreadama, oni by se báli, že jim doma něco ukradneš, vole. To nejde prostě, to nejde. Říkám, no, paráda, vole, tak, vole, to začíná, vole, úžasně můj, vole, výlet do Anglie začíná jak totální sračka, vole. Nemám prachy, vole, nemám trávu. Nemám co dělat, nemám, vole, nic. Nemám práci, kterou jsem měl mít, vole. Ubytování, nic, vole. 400 liber, to je celý, co mám, kámo. No tak prostě mi ukázal tu maringotku, ne, tam vlezu, prostě, to ani nemělo ani zámek, ty vole. To byla prostě stará, hnusná maringotka, vole. Ale víš, ale řeknu ti tohle. Vlezu tam a říkám si, tak to je v píči, porozhlídnu se. A na stole v té maringotce bylo na brko. Bylo na brko, kámo, přísahám ti, bylo na brko.
Tak to bylo znamení, vole. Říkám, tak jsem tady správně, smotám to brko, vole, zvolím to brko a tak přemýšlím o životě a tak, prostě říkáš si, what the fuck is happening. Ale to jsem nevěděl, že přede mnou je tady ten příběh. Myslel jsem si, jak je to v píči, ale zrovna začínal příběh mého života a já jsem to nevěděl ani, kámo. Nevěděl jsem to, že začíná příběh mého života. A prostě ráno se probudím. A já jsem, a tady to ráno, po tom, co mě vyhodili, jsem to nevěděl, ale natočil jsem první legendární video a začala moje kariéra. A já jsem to nevěděl, když jsem to točil, že se to vůbec na to někdo bude dívat. Prostě jsem to točil, protože prostě se ráno probudím. Nemám prachy, nemám práci, nemám co dělat. A nemám nic, vole, prostě seš v nový zemi, první den a nemáš kurva co dělat. Nemáš kamaráda, nemáš nic, vole. Seš to jenom ty, vole, a jediný, co jsem měl, byl telefon. To byl jediný můj kamarád, telefon, vole. No a samozřejmě, vole, telefon měl kameru. Tak já nevím, z jakého důvodu mě napadlo se natáčet. A natočil jsem video o tom, vole, prostě jak jsem šel někam koupit trávu, koupil jsem pytel trávy, do toho jsem vyškrabal, vole, shit z fajfky a tak to tam, vole, hulím a o něčem jsem mluvil a vůbec jsem netušil, že začíná kariéra youtubera. Že, vole, se vrátím za pár let a bude ze mě legenda, vole. Nebo aspoň to mi teda lidi říkají, že jsem. A já jsem tomu začal věřit, ty vole, protože jsem tomu začal věřit. Jsem, vole, na ulici velká celebrita, kromě u mě doma. U mě doma, jakože, vole, takže si jdu krsně po městě, viď. Už je teplo, takže už mě lidi víc poznávají a fotí se se mnou zas víc, jo. Takže prostě projdu městem, 4x, 5x se vyfotím, přijdu, vole, domů, no, ne, přijdu se podívat k mámě, máma mě občas zavolá, když uvaří nějaký dobrý jídlo, tak tam přijdu a máma, jaký jsi měl den? Já říkám, super, mami, bylo to super, vole, šel jsem do města něco koupit, fotili se mnou lidi, říkali mi, jak jsem úžasný a kdy bude nový video. A já si připadám jak totální celebrita, mami, je to úžasný. A máma, jo, tak běž umejt, vole, nádobí celebrito, vole. Říkám, vážně? Říkám, vážně, mami? Teď jsem ti tady řekl, jak jsem, vole, jak mě tady obdivujou lidi a ty mi řekneš, běž umejt nádobí, vážně? A máma mi říká, jestli chceš respekt od rodiny, vole, tak si najdi holku, udělej si s ní děti a pak budeš mít respekt od rodiny. Říkám, vážně, mami? Já bych zvládl tu část, kde bych měl dělat děti. To bych zvládl. Na jedničku. Ale to první, běž a najdi si holku. What the fuck? What the fuck? What the fuck, mami? Byla jsi někdy venku mezi mladejma teď? Viděla jsi dnešní mladý holky? Ne. Dneska to takhle není. Běž a najdi si holku. What the fuck? Takhle to nefunguje. Takhle to nefunguje. Dneska tady máme aplikace tady na tu věc, mami. Aplikace. Uděláš fotky, nafotíš nějaký fake, vole, super life, půjčíš si super auto, 3 fotky z dovolený, vole, jo, pak z posilovny zatneš, rozumíš, vole, vyfotíš se před autem, jakože sereš, vole, zase, jo. Takhle se dneska balí holky. Dneska nikoho nezajímá žádný drink, ty vole. Někam přijít, ty vole, Kdo to dělá? Kluci se stydí balit. Holky se stydí balit. A tak jsme, vole, sami a čekáme, až se stane zázrak. Oni zázraky se dějou, jo? Ale věřícím lidem. Kdo z vás je věřící? Opravdu věřící. Aby mohl očekávat boží zázrak. Je to složitý, že? Je to složitý. A já jsem říkal mámě, já jsem to zkoušel, mami. Jsem to zkoušel. Ne, pro mě to nefunguje. Já vydržím s někým 3 měsíce, pak mě ten člověk začne něčím tak srát, anebo je to, vole, zjistím, že otrok, vole. Něco, vole, takového šíleného se stane. A já tam pak jsem jako, what the fuck? Znova? Opravdu, můj vztah teď jakože 90 dní, každý vztah. 90 dní plus minus, ty vole. Kde jsou ty doby, když jsem s někým chodil roky? Jo, to bylo, když jsem byl blbej a neskušený a neviděl jsem, jaký ty holky jsou. Jsem vydržel s někým chodit roky. Dneska to je 3 měsíce, vole. 3 měsíce, kámo. 3 měsíce. Protože lidi dneska, já nevím, asi, oni prostě už, oni se na to furt dívají nějak materialisticky na to prostě. Oni se furt dívají, co ten člověk ti přinese na stůl. A teď jsem o tom viděl nádherný rozhovor, že většina vztahů je, že prostě je to o sexu a o penězích. A já nechci, aby můj vztah byl o sexu anebo o penězích. Jo? Ale chci o tom, aby to bylo o 2 lidech, co se milujou. Ne, aby ten kluk byl s holkou, protože, vole, ona je pěkná a on fakt rád s ní šuká. A ta holka je s tím klukem, protože ten kluk má prachy. What the fuck? Tohle nechci.
Abych byla jakože spousta lidí, co znám, oni spolu jsou, ale oni nejsou šťastní. Oni jsou strašně nešťastní prostě. Oni se hádají, trpí, ale prostě nějak spolu chodí, protože jakože asi tuší, že nikdo by je nechtěl, tak jsou s tím, koho nechtějí oni, aby prostě nebyli sami a ničí se, je to destrukce, je to zapnutá destrukce. A ty lidi se tady cíleně ničí, oni to neví. Nemá být smysl s někým, vole. Kdo prostě jakože s ním seš jenom pro nějaký prachy nebo pro něco, to je nesmysl. To musí být vždycky o těch duších, že toho člověka milujete pro něco nemateriálního, pro něco opravdu nemateriálního. I to hezký tělo, ano. Tělo, ano, on se říká, že ten člověk zestárne a ta krása zmizí. Já vám něco řeknu. Pokud budete dobrý lidi a budete se svým tělem zacházet v pohodě, i ta krása vydrží, ale musíte být hezký uvnitř. On se říká, vnitřní krása je jako víc než ta krása navenek. Ono v hodně případech jde o to, co je krása. Jo? Jestli jakože vezmu to na těch seznamkách, že tam máte holku, která se namaluje, dá tam 4 filtry a vypadá fakt dobře. Ale pak scrollujete, vole, 5 fotek dál a zjistíte, že, vole, what the fuck is that? Takže jako, jo, kde je krása? Jakože krása, kdyby se měla soudit ta pravá krása, tak bychom museli dát stranou všechno. Tak jak se ráno probudíme, ráno jsme. Jestli ten člověk takhle pěkný, tak je pěkný. Ale jestli na sebe musí 2 hodiny pracovat, aby byl pěkný, tak ve skutečnosti pěkný není. Jenom prostě je to jako kdybyste, já nevím, umyli prase, natřeli ho olejem, aby se lesklo prostě. No, tak. Takže určitě chápete, co se tady snažím říct. Teď se musím znova napít, jo. A předtím normálně to vy budete mi to věřit, protože já nelžu. Normálně jsem ukončil tu první část videa. Přijdu to video vypnout. Ale normálně jak to vypnu, jsem chtěl natočit druhý kolo. A byla úplně baterka, úplně vybitá. Já jsem to přesně to vyšlo úplně na vteřinu, že jsem to natočil, vypnul. To je úžasný. Děkuju světe, že mě máš rád. Je to úžasný. Jo. Takže je to tak, no. Vztahy nejsou jednoduchý. To miluju. Běž si někoho najít. Tak já jdu. To fakt.